Zaplatím. Nenamočte to. Já budem určitě platit kartou. Můj osobný účet má za platbu kartou odmení. Skutečně? A to s kým bankujete? Tvojou matkou, do piči. Na banke záleží. Plaťte kartou k osobnému účtu a získajte odmenu 0,5% z ceny nákupu a množstvo dalších výhod. Slovenská sporiteľňa. Bližšie k vám.